Evi, prosím tě, co říkáš na vítězku? Takhle, na mě je vítězka moc vysoká. Já jsem se teď s ní chtěla vyfotit a zjistila jsem, že tam, kde jí končí ramena, tak tam mě končí hlava. Takže tahle vítězka pro mě není úplně jako v pořádku. Mně se líbila, myslím, že Hanka Wagnerová se jmenuje, a ta mi přišla hrozně fajn, protože se jí můžu dívat do očí. Teďka se vlastně takový ten ideál krásy mění, že jo? Všichni dávají do popředí takové trošičku ty ženy s kyprými tvary. Jaký ty máš tady na to názor? Co je podle tebe ideál krásy? No takhle, mě to dost štve, protože kdyby si to jako rozmysleli před půl rokem, že ty kyprý tvary budou in, tak já nebudu jako kráva půl roku cvičit a schazovat 8 kilo. Takže jako vážení a milí, mě tím dost nas... Prosím tě, a ještě mi řekni, myslíš si, že takovéhle podobné soutěže krásy mělo by to být, nebo podle tebe ne? No, já si myslím, že rozhodně by tyhle soutěže být měly, protože jak všichni řeší politickou situaci a sport a hladomor, tak na rovinu všichni si chceme trošku jako odpočinout. A jak třeba v Americe zrušili promenádu v plavkách, jako pane bože, tady nesoutěží atomoví fyzici, tady soutěží krásné holky. A na rovinu, já prostě nepotřebuji, aby krásná holka v soutěži Miss prostě byla chytrá. Mně stačí, když bude milá, hezká a příjemná. To, že třeba bude potom někdy i chytrá, tak fajn, ale fakt to nepotřebuju, ale rozhodně chci, aby soutěž Miss byla zároveň i s přehlídkou plavek. Takže s tím souhlasíš, aby prostě holky ukazovaly svá krásná těla, křivky? Ty, které chtějí, ať to ukazují. A já si myslím, že pokud se mají někde dívky v plavkách ukázat, tak je to rozhodně soutěž Miss, protože až bude chtít dívka ukázat, jak je intelektuálně na výši, tak se nemá hlásit do Miss, ať jde prostě studovat vysokou školu a nazdar. Myslíš, že opravdu ta vítězka má šanci se uchytit a že opravdu tady tohle může být takový ten odrazový můstek? Protože přece jenom ještě, že tě přerušuje, těch misek už hodně, spousta. Těch misek je v České republice opravdu strašná spousta. Já osobně pravidelně navštěvuju třeba 4 až 5 soutěží mis a ty vítězky se mi jemně pletou. Ale na rovinu, myslím si, že Taťána Makarenko má aktuálně nejlepší soutěž mis v České republice a ona se těm holkám opravdu věnuje. Takže když je někam posílá na celosvětovou soutěž, tak nejenom, že polovina garderoby pochází od ní, ale ona je opravdu cepuje, připravuje a pokud má někdo ve světě šanci, tak jsou to holky od Taťány. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.